uložení ovladače do paměti přijímače za použití již nahraného ovladače. Pokud si koupíme nový ovladač, například jsme původně ztratili, můžeme ovladač dát do paměti přijímače, aniž by se museli konfigurovat přímo přijímač. Máme tady jeden ovladač, který nám bránu ovládá a vybereme si jakýkoliv ovladač z nabídky s plovoucím kódem. Postup je vždy stejný. Například pokud vezmu ovladač z nabídky z řady Inti, stisknu tlačítko, které chci konfigurovat na šesteři. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Následně stisknu tlačítko starého ovladače 3x. A pro potvrzení stisknu jednou. V tom okamžiku byl zelený ovladač uložen, což můžeme zkoušet, že nám motor funguje. Stejný postup by tak byl i pro ostatní ovladače z nabídky Flow 2 RE, staré ovladače Flow 2 RS, můžeme si ukázat. Držíme opět 1, 2, 3, 4, 5, 6. Následně stisneme 3x, 1, 2, 3. Potvrdíme jednou. A ovladač opět je uložen do paměti přijímače.